Dobrý den, děcka. Vítám vás u dalšího videa a dneska se spolu dostaneme až úplně na začátek do pravěku. Jak asi tak vypadal tehdejší život pravěkých lidí, našich prapředků? Tito lidé žili v tlupách, bydleli v jeskyních a k těm jeskyním se dělali primitivní přístřešky, například ze dřeva a z kožešin. Věřili v přírodu a v magickou moc některých zvířat. Dělali různé rituály na udobření počasí pro dobrý lov. Co se nám ale dochovalo za umělecké artefakty z té doby, není toho mnoho. Můžeme si ale například vzpomenout na věstonickou Venuši, sošku Venuše z Dolních Věstonic. To je naše krásná moravská Venuše. To je spálené hlíny. Jinak můžu ukázat ještě obrázek Venuše Willendorfské. Ta je taky krásná. Všimněte si, jaké krásné tvary tyto ženy mají. A v té době, kdy byly tyto sošky vytvořeny, bylo ženství a žena uctíváno. Můžeme se i dohadovat, jestli náhodou tyto sošky neměly být znázorněním bohyně matky. Ale to bychom spekulovali. Další zajímavé věci můžeme nalézt v jeskyních. Malby na jeskyních stěnách. Úplně první jeskyně s pravěkými malbami, kterou lidé objevili, tak byla jeskyně Altamira ve Španělsku. Můžete si všimnout těch krásných bizonů znázorněných na převisech skalních stěn. A další krásnou jeskyní je jeskyně Ručiček ve Francii. A ta nám dneska bude inspirací pro naši tvorbu. My si totiž dneska zahrajeme na takové pravěké lidi a vytvoříme si část jeskyní malby z jeskyně Ručiček, jeskyně rukou. Například takhle. My budeme používat jinou techniku. Za prvé nebudeme malovat na skálu. Budeme používat papír. Ale my to převedeme do naší doby. Tím pádem budeme používat temperové barvy a houbičku. Tak. Což je úplně jiná technika, než kterou používali pravěcí lidé. Ty ručičky v jeskyni rukou vznikly přiložením ruky na jeskyni stěnu, na skálu a oprskáním barvou. Ti pravěcí lidé si vzali barvu, tu hlinku spojenou například s vodou, s močovinou a s krví, s takovýmhle divnýma věcma. Smíchali si to v puse na barvu a pak to poprskali, přeprskali přes tu ruku. A vznikl jim tam vlastně takový negativní otisk ruky. My nebudeme prskat, my si nebudeme brát nic do pusy, my budeme používat houbičku a tempery. Jinak si můžete všimnout, že v jeskyních ty malby jsou vždycky vyobrazené v teplých tónech. Čím to asi tak může být? No určitě tím, že studený tón jen tak v přírodě nenajdete. Myslím tím v hlíně. Je to hrozně těžké z přírody extrahovat ty studené pigmenty, ty studené tóny. Proto všechny ty nástěnné malby jsou dělané v tónech teplých, v tónech hlinek.
od bílé až po hnědou, přes červenou a žlutou barvu. Takže i my budeme používat tady tyhle ty teplé tóny. Tak a teďka já vám ukážu, jak jsem tenhle ten obrázek udělala a vy můžete pracovat se mnou. Potřebovat tempery, teplé tóny, temper, červené, oranžové, žluté, hnědé. Potom budeme potřebovat kousek staré houbičky na nádobí, paletku, případně vodu, větší papír a už vystřiženou ručičku. Tak doufám, že vás to bavilo, že se vám ty obrázky povedly. Poprosím, pošlete mi je zase do e-mailu, ať se můžu taky pokochat a budu se těšit příště u dalšího videa. Ahoj!